Já začnu obráceně než u pánů, od těch vulgarit, obsahu toho mailu a obsahu těch vulgárních výpadů, pak přejdu k zahraniční politice a mimořádné schůzi sněmovny. Veřejný prostor byl tento týden zaplavený vulgaritami na obě strany. Jak se vám to líbí, paní Kovářová? Já vulgarity zásadně odmítám a myslím si, že ať už se objevují v poslanecké sněmovně nebo na sociálních sítích, tak zkrátka a dobře tam vulgarity nepatří. Vyčinila jste pánům, třeba panu Kolářovi, panu poslanci? Já se většinou snažím vyčinit těm, když řídím schůzi, těm, kteří používají hrubé výrazy. Musím říci, že někdo se omluví, někdo na to reaguje tím, že to zesměšňuje, nebudu jmenovat vašeho pana předsedu. A to mě mrzí, že v podstatě v okamžiku, kdy v místě, kam ta vulgarita absolutně nepatří, tak pokud je řečník napomenut, že to zesměšňuje a naopak ještě zdůrazňuje, že použil to sprosté slovíčko a chce být jakoby napomenut. A to není dobrý signál pro veřejnost. Děkuji, jak se vám to líbí, paní poslankyně Pokorná Jermanová? Jste ženy, političky, matky? Tak já vulgarity nepoužívám, nikdy jsem nepoužívala. Když jsem měla čest řídit sněmovnu, tak jsem pana Kalouska vypla, když neposlouchal. Ono prostě bohužel, ta odpovědnost je potom na řízení sněmovny, musí tvrdě zasáhnout, ale to, o čem se tady bavíme, to, co proběhlo v minulém týdnu, tak jsou dost dvě rozdílné věci a já myslím, že se k tomu později ještě dostaneme. V čem jsou rozdílné? Protože jedna z těch vulgarit jde na konto Andreje Babiše, byl to mail, který poslal omylem jinam, ale ve veřejné prostoru a o Janu Lipavské tam mluví tak, jak mluví. Já budu mluvit o tom, že to je soukromá korespondence, která unikla ven. A pak tady máme případ pana kolegy Koláře, který to řekl do televize a ještě řekl, ať to nemažou. Takže já si myslím, že jsou to dost dvě zásadní věci. Nicméně vulgarity do politického prostoru nepatří a neměly by tam být. Ten mail Andreje Babiše, to slovo, tak to on píše o lidech, se kterými nesouhlasí, tak to je tituluje? Z vaší zkušenosti určitě jste si s tím nějaké SMSky, maily vyměnila. Všichni, co známe Andreje Babiše, víme, že dokáže být velice jaderný. Ale on vůči ženám nikdy takový není. Takže já se teda musím ohradit. Já nevím. Já jsem byla pro něj bestií a dokonce i pro jinou děvkou. Já takovou označena. Promiňte, že to tak použiji. Ale já si s panem... Bylo to pro mě velmi překvapující. Pokud si s panem předsedou píšu, tak... Ty SMSky i ty maily jsou velmi slušné a plné respektu, takže já takovou tu zkušenost nemám. A reakce na paní Kovářovou? Tak já jsem to SMSku neviděla, nebo to já nevím. To nebyla SMSka, to bylo veřejné prohlášení před sálí sněmovny, před svědky, před novináři. A označení bestie jsem dostala za to, že jsem panu předsedovi přinesla seznam chybějících kapacit základních a mateřských škol. Ten seznam on požadoval a následně padlo toto označení veřejně na kameru. Paní kolegyně, já jsem u toho nebyla, neznám tu kauzu, takže se k tomu těžko můžu vyjadřovat. Paní redaktorka se mě zeptala, jaké já mám zkušenosti a já jsem je zde stěhla. A paní Kovářová mě doplnila, děkuji mnohokrát dámy. Paní poslankyně Dekroa, jak se vám líbil ten týden v politice, kdy jsme opravdu řešili my jako novináři, vy jako politici vulgarity na jednu na druhou stranu? Nesvědčí to vůbec ničemu a nepomáhá to vůbec nikomu. A ani to, že se to stalo, ani to, že to ještě týden poté řešíme. Já myslím, že ať už tady sedíme na té koaliční straně nebo na opoziční straně, tak všichni máme jako politici společné to, že chceme něco prosadit, chceme něco změnit. A pokud my si budeme sami takto do vlastního hnízda, tak nejsme důvěryhodní vůbec pro nikoho. Já si myslím, že my máme ve střední Evropě dlouhodobě problém s nějakou politickou kulturou. Máme dlouhodobě problém v to věřit politikům. Sledujeme to, že a já tu zkušenost politickou mám poměrně krátkou, ale vidím, že je složité někdy přesvědčit lidi o legitimitě jednotlivých kroků. Věřím, že paní kolegyně to mají z opozice podobně. A já si potom lidem nedivím, že nám nevěří. A já si jim potom nedivím, že nechtějí důvěřovat státu, že se odpojují, že potom věří různým konspiračním teoriím, protože jak můžete věřit někomu, kdo se v zásadě chová, takže je to pátá cenová. Takže mě to, že se to děje, ano, politici jsou jenom lidi, to si zase přiznejme, ale myslím si, že každý z nás by si měl hlídat nějakou úroveň toho, jak se chová, protože o tom potom vysílá obrázek nejenom o tom, co je on sám, ale o tom, co je ta politická sféra obecně. Říkala jsem to na začátku, jak Andrej Babiš se omluvil Janu Lipavskému za to slovo, tak Ondřej Kolář, ale on za vás kandiduje za Spolu do Evropského parlamentu, mluvil takto o jiném kandidátovi. Byla nějaká vaše osobní interakce o tom, nebo
nebo vytkla jste mu to? Jestli si všimnete, tak já jsem říkala jako obecně toto. Já si totiž myslím, že tady ta diskuze, která se tady strhla, jestli je horší to nebo to a jestli ten to řekl tam nebo tam to řekl tam. Prostě obecně se máme chovat, jsme zástupci lidu, máme nějakou veřejnou funkci. To přece není akceptovatelné jako z žádného pohledu. Na straně druhé, prosím, nedělejme z jednoho slova potom taky jako tu bublinu. Vy říkáte, řešíme to celý týden. Zase by potom jedno sprosté slovo nemělo zastírat jako obecný způsob, jak se kdo chová a jak jedná. Takže řešíme to celý týden a příští týden to také řešit budete. Vy jako poslanci bude mimořádná schůze sněmovny, která ta žádost z vládní koalice přišla po právě potom uniklém e-mailu. Já se k tomu dostanu, ale jenom ještě dokončím to kolečko. Děkuju mnohokrát, paní poslankyně Dekrová. Paní předsedkyně, jak vám se líbí to častování tu politických oponentů, tu názorových oponentů? Já myslím, že se nemůže líbit nikomu. Z druhé strany, já jsem si schválně, a oni tady teď už vznikají i na internetu různé tabulky těch nejpeprnějších výrazů a ono se to tu děje prostě dlouhodobě. Jako a ve chvíli, kdy si to ty strany nezačnou kočírovat mezi sebou, tak to lepší nebude, když tady paní Dekrová mluví o tom, že bychom se všichni měli chovat. Já když si vezmu slova Novotného a vytáhnu jenom ten jeden jediný citát, že tenhle český plebs by měl klečet na kolenou, jako a to mluvil o českých občanech, já se jako fakt omlouvám, ale to jsou prostě jenom stupňující se tendence, kdy v těch politických stranách si neumíme nebo neumíte, dámy, protože z naší strany teda žádný takový citát neexistuje, ale neumíte si udělat pořádek, neumíte prostě říct svým kolegům jako sorry, ale pánové, to přeháníte a už příště prostě ne, protože to by bylo normální, když paní kolegyně říká, jak by to mělo vypadat. To by bylo normální možná v té západní Evropě, že za řadu těchto citátů, které dneska kolují po internetu, by ti lidé už prostě nebyli v těch svých politických funkcích, ale místo toho se jim tleská a ti jejich šéfové těch politických stran jako pan Fiala, pana Novotného prostě kryje a pro mě je prostě pán Novotný člověk, který svými vulgarismy nešetří. A mě on to prostě za některé svoje výroky stál i před soudem. Děkuju, paní předsedkyně, pan starosta Novotný tady není, ale nechá vás reagovat, je z vaší strany, paní. No já se samozřejmě nadechuju, protože obecně tady hovoříme o etice, morálce, slušnosti. A to, že mě tady bude ve vysílání mistrovat o etice, morálce a slušnosti zástupkyně komunistické strany s tím vším, co komunistická strana kdy provedla, jako mně přijde jako vrchol veškerých absurdit. A ano, jednotliví lidé dělají chyby. Ano, všichni máme směřovat k tomu, abychom se chovali slušně, ale ta etika, ta morálka se taktéž potom prolíná do našich programů. Takže někdo řekne prosté slovo, někdo založil v minulosti koncentrační tábor, tak si to potom porovně. Ano, když panu, nemáme. Já vám prostě k panu Novotnému. No, úplně to tež, co jsem říkala. Já jako pro mě bez ohledu na to, kdo nosí jaké triko, všichni jsme následně odpovědní za to, jak se koukají občané na politickou sféru. Děkuji, paní předsedkyně, pojďte ještě reagovat. Jenom já jsem si myslela, že to začne až později, ale paní kolegyně je evidentně v úzkých už na začátku, takže ano, když nemám argumenty, začínám s historií. Já jsem připravena, paní kolegyně. Tak kdo se nepoučil z historie, se neposune dopředu. Tak dáme, jestli dovolíte, já přejdu k tomu mailu a k tomu, co bude následovat, mimořádná schůze, která má názvy Bezpečnostní hrozby pro Českou republiku. Paní poslankyně, já začnu u vás samozřejmě. Váš předseda napsal, poslal mail omylem jinému Janu Rovenskému, proto o tom víme všichni. Udělejte mi teze, podklady na toho člověka, napište mi příběh Izrael, jak se vykašlal na naše lidi, jak byl v Doha, jezdí všude, dělá kampaň. Korespondenční volba, nasleduje druhý mail, má děti, jazyky. Andrej Babiš řekl, že to je nesmysl, že si žádné složky nedělá, že to byly podklady. Dělá se Andrej Babiš složky na lidi? Nedělá si složky. Kdybych se na to dívala touto optikou, tak složky má paní Kovářová, mám je já, má je paní Konečná. To, že si získává zdroje a připravoval si projev na schůzi, která proběhne v úterý, tak na to má právo a dělá to každý politik a dělají to i novináři. To slovo to děti. Ten tón, paní, má děti, jestli vám se to neví, líbí. On nesleduje zřejmě jeho sociální sítě, tak neví, jestli má děti. On se ho chtěl ptát v souvislosti s tím, jestli by poslal svoje děti do války, jestli prostě ta válečná atmosféra, která v České republice je v pořádku a jestli tady budeme se bavit o tom, jak dalece jsou zatahovány rodiny do politického boje, tak o tom můžu mluvit i já jsem si to zažila. To slovo má děti, vy říkáte, a on to také pan předseda Babiš řekl, že to chtěl, aby se mohl pana Lipavského ptát, jestli pošle děti do války. Tady přece ale nikdo neposílá děti do války. Ale tak bavíme se o tom, že ve Francii zní, že Francie možná pošle svoje vojáky, že je ochotná. Tak na to se chtěl pana Lipavského ptát, na to přeci má právo, je poslanec České republiky a získával si
žádal své kolegy, aby mu ty podklady připravili. A to, co z toho vzniklo, to, co z toho udělala pětikoalice, tak mně to přijde jako velmi úsměvné. A na druhé straně to, že u pana Koláře se mlčí a že vlastně po nic nejde, že na to měl právo. Říkáte, tak to je pro mě, že z toho něco udělala pětikoalice, co konkrétně máte na mysli? A teď to tady teďko slyšíte, teď to vidíte v novinách, kvůli tomu vzniká mimořádná schůze. Nebavili jsme se o mimořádných schůzích, které jsme svolávali my, a na velmi důležitá témata, nákup F-35, dozimetr, kampelička a mnoho dalších. To jsou témata, o kterých se máme bavit, a ne o uniklém soukromém e-mailu Andreje Babiše. Mně už to přijde opravdu úsměvné. Děkuju, paní Kovářová. Proč je ten mail celý přes čáru? Proč se bude v úterý konat schůze bezpečnostní hrozby pro Českou republiku? Co vám na tom nejvíc vadí? Co je tam přes tu čáru? Já musím zdůraznit, že to, co zde zaznívá, že to byl normální e-mail, tak já takovýto e-mail za normální nepovažuji. To, že Andrej Babiš má složky na své politické soupeře, to je prostě politický souboj, jeho způsob, s kterými musíme zásadně odmítnout. Jak to víte? Vy říkáte, vy to všechno bagatelizujete. A pokud vy říkáte, že chtěl jenom vědět, jestli má pan Lipavský děti, aby mu následně kontroloval s tím a dotázal se, zda by poslal svoje děti do války, tak to už je přes čáru. To není fér, to není čistý politický soubor, to je souboj, to je zkrátka a dobře vydírání a citové vydírání. A musíme říci, že takové praktiky používala STB, schromažďovala údaje o rodinách soupeřů a samozřejmě poté tím vydírala. Já bych se ještě dále zmínila. Prosím. K mé otázce. Jak je to s těmi složkami? Vy říkáte, Andrej Babiš má složky, tak jak víte, že jsou to složky nějaké kompro, to je negativní konotaci, a není to jenom prostě ta politická rešerše na oponenty, kterou si dělá kde jaký politik? Já musím říct, že rozhodně náš styl to není. Ne, a kde víte, že to dělá Andrej Babiš? Jak víte, že ty složky jsou? Víme to, když z toho mailu to je jasně. Vy s panem Babišem sedíte, zaznělo. Vy vidíte na jeho stůl. A kromě jiného, můžete mě nechat, prosím. Tak prosím, nelžete. Já vám potom dám reakci, za vám samozřejmě paní Jermanová i vám paní Konečná. Já myslím, že to je právě o tom, že vyjádření pana ministra Lipavského vedlo k této reakci, k tomu, aby ho někdo dehonestoval. Protože pan ministr Lipavský je prozápadní politik, proatlantický politik, a z těch vyjádření Andreje Babiše, kdy říká, že Česko podporuje válku, je válečným, že naše vláda je válečným štváčem, nebojujeme za mír, nesnažíme se zorganizovat mírové konference. Dokonce sdělil národu a všem našim partnerům v Evropské unii a v NATO, že by neposlal české vojáky do Polska ani do Pobaltí, pokud by tyto země byly napadeny. Děkuju. A v tomto případě místo, já se k zahraniční politice dostanu, jakou budeme. Jestli dovolíte, zůstaňme u těch složek, to, co jestli dělá Andrej Babiš, že schánění si kompra. Já slibuju, že se dostanu a budeme mít na to dost času k té zahraniční politice, k bezpečnostním hrozbám, o tom, čem chce jednat sněmovna. Paní poslankyně Nekrová, politické i lidské dno, estébák zůstane tím, čím byl. Vaše vyjádření na sociální síti X. Hmm. Z čeho to vyvozujete z toho mailu? Pojďte to popsat, nějaký důkaz předložit, nebo z čeho jste napsat takto silné vyjádření? Já se odpovím obecně. My řešíme dlouhodobě to, že je velmi složité dostat kvalitní, odpovědné způsobem kvalitní, odpovědné lidi do politiky. Pojďme to nechat takto. A teď si představte tu situaci, že toto si přečte kdokoliv v České republice, že ano, v okamžiku, kdy se stanete ministrem, tak se někdo ptá na vaše děti. A já vlastně jako nechci soudit, která z těch variant to byla, jestli je to dávání složky dohromady, nebo je to prostě příprava na projev. Já mám děti dvě. A už jenom to, že mé jméno je známé, a to třeba dneska tady sedím s vámi, takže mě uvidí spolužáci, uvidí mě kamarádi mých dětí, takže už vlastně ta samotná skutečnost, že já dělám politiku, nějakým způsobem zasahuje do rodiny. A představa, že bychom vlastně posunuli tu skutečnost, že mám děti, a učinili to třeba součástí nějakého proslovu v Poslanecké sněmovně, já přiznávám, že vlastně mi z toho jako velmi úzko.
proto to považuji opravdu za dno. Já jsem jako ochotná... Slova o Estébákovi, říkáte, že to je, jsou že to velmi, nějaké složky. Tak... Jsou to velmi podobné metody a to je to, co mě na tom vlastně jakoby děsí. Já nevím, jakým způsobem si pan Babiš připravuje své proslovy a respektive známe tu jeho tašku, ale paní kolegyně ví, že já jsem ochotná a schopná se vlastně jako hádat někdy i velmi tvrdě, ale myslím si, že to máme držet přesně na těch politických argumentech. A tady vlastně jde na mě malinko z toho jakoby hrůza, kam to posouváme zase tu politiku. Děkuju, paní předsedkyně Konečná. Vy se smějete. Pan poslanec, respektive pan předseda Babiš dal vyjádření, proč se ptal na děti. Tak vy mu věříte, jak se vám líbí ten obsah toho mailu, ten tón a i to, že chtěl do té politické argumentace vtahovat děti. Tak zaprvé, kde stojíte? Jako? Já se směju hlavně proto, protože tady se vytahují nějaké složky, tašky. Prosím vás, dámy, tady je přece daleko víc průšvihu, kvůli kterým jste měli mít mimořádné schůze. Tady pronikal ve stanu organizovaný zločin do politické sféry. Jmenovali se tam lidi. Dostaneme tady se k tomu. ODS Kampelička. Mé otázce, prosím, paní předsedky. Obrovské problémy. Mé otázce. Věříte Andreji Babišovi, proč se ptal na děti a jak také hodnotíte ten způsob? Já tento způsob nepoužívám. Z druhé strany... Zajímá mě názor na to, jaký způsob použil Andrej Babiš. Podle mého názoru je to prostě o tom, že ve chvíli, kdy tady jsme postaveni do situace, kdy se víc a víc mluví o válce, víc a víc se mluví o tom, jakým způsobem se k tomu Česká republika postaví, víc a víc se mluví o tom, jestli například i čeští občané nebudou do té války zataženi daleko víc, tak samozřejmě děti jsou něco, co je velmi, velmi citlivé pro každého. Jestli Andrej Babiš si takto vytváří nějaké další argumenty, jeho věc. Na druhou stranu Piráti, když se bavíme o Lipavském, si vytvářeli složky na celé hnutí ANO. A dokonce je to oficiální e-mail. A jsou to vaši koaliční partneri. Nebo to e-mail, bylo to Pirátské fórum. Nebo na Pirátském fóru, aby tam měli podrobnosti. Já nevím, jestli se tam Andrej Babiš ptal na příslušnost, na to, jestli jste ženatí v daní, nebo jestli máte děti. Mi to upřímně jedno. Já tyhle metody nepoužívám. Z druhé strany si myslím, že jsou tady fakt daleko, daleko zásadnější problémy této země, kdy nám organizovaný zločin prorůstá do politiky, kdy nám tady kampeličky se financují různým způsobem, ztrácí se z nich peníze, je v tom namočený premiér a tam se mlčí. Jak víte, že je v tom namočený premiér ve ztrácení peněz? Tak pan premiér tam měl uložené finanční prostředky a dodneška nevysvětlil všechny ty své spolupracovníky, kteří v tom jeli s ním a dodneška není vysvětleno, jakým způsobem se s tam a potom ty peníze prostě ztratili. Tak já předpokládám, že pan premiér je inteligentní na to, aby vkládal peníze někam, komu nebo do nějaké instituce, kde potom Česká národní banka nepozastaví činnost té instituce, což se stalo. Ale já chci říct, že těch problémů, které tady máme, ale i problémů běžných lidí, sociální sféra, zdravotnictví, nic nefunguje. Jaká je prosím souvislost tady... s tou otázkou, že tady budeme se tak, dostávat? Nechte někam. To na mě, paní Dekalá, děkuju. Já vám naprosto gratuluji. Který vůbec není pro ty lidi důležitý. Pro ty lidi je daleko důležitější, jak se jim bude v téhle zemi žít. A vy si e-mailem ztrácíte čas. Děkuju, paní Dekalá, děkuju, paní předsedkyně. Já se také omlouvám, položím otázku. Paní Konečná na těch příkladech demonstrovala, proč jí ta schůze přijde zbytečná. A samozřejmě vám teď dám prostor. Můžete jenom si vyjádřit ke Kampeličce, protože Česká národní banka zahájila správní řízení, které směřuje k odnětí licence. Jenom pro pořádek, jak to tady zazní. Pro mě jenom pro diskuzi, právě proto jsem si dovolila na to reagovat. Prosím, není to tak, že je svolána mimořádná schůze k mailu? To bych byla já první, která by s tím nesouhlasila. Já jsem několikrát říkala, jak se jmenuje bezpečnostní rozvoj pro Českou republiku. A já to tady ještě jednou zopakuju. My svoláváme mimořádnou schůzi, protože máme za to, že jsme v situaci, kdy jestli je něco opravdu důležité, tak je bavit se o bezpečnosti České republiky a o hrozbách pro tu bezpečnost. Na tom se možná shodneme, možná neshodneme. A teď je samozřejmě jak na opozici, tak na koalici, aby ty bezpečnostní hrozby v rámci té mimořádné schůze jmenovala. Ano, ta schůze samozřejmě reaguje na to, co se děje okolo nás, to, že jsou tady tací, ať už na národní nebo na mezinárodní scéně, kteří se snaží relativizovat ty hrozby. Já si myslím, že se můžeme bavit úplně o všech tématech a každý si je potom zasaďme do toho kontextu, co je ta bezpečnost a co je ta hrozba. Ale jestli je dneska opravdu něco to úplně nejdůležitější a to souvisí s těmi dětmi, když už tady chceme používat vůbec pojem děti v politice, tak ho máme používat tak, že si máme koukat, co tady bude za rok, za dva, za pět. A za rok, za dva, za pět tady nesmí být Rusák.
To znamená, my máme vést politiku takovým způsobem, abychom byli schopni ty bezpečnostní hrozby ad jedna pojmenovat a ad dvě jim čelit. A o tom já si myslím, že je zcela adekvátní se bavit v rámci mimořádné schůze. Já jsem vám dala i prostor, abyste se vyjádřila k tomu, co říká paní Konečná, ke kampeličce, se kterou spojovala vašeho pana předsedu. Máte ten prostor? Mohu se k tomu samozřejmě vyjádřit, ale já považuji celý ten postup v zásadě, že probíhá přesně tak, jak by probíhat měl. Pokud jsou kdekoliv jakékoliv problémy, ať už je to kampelička nebo jakákoliv jiná banka, má být zahájeno řízení. Pokud tam nějaké problémy byly, tak má být zahájeno dokonce trestní řízení a má to být vyšetřeno v okamžiku, kdy to bude vyšetřeno a bude zjištěno, že někdo odtud, ať už úmyslně, a my ty indicie minimálně ve veřejném prostoru máme, že se tak opravdu dělo, že někdo opravdu jako úmyslně vyvedl prostředky, tak následně za to má být stíhán a odsouzen. Děkuji mnohokrát. Je zatím celá ODS, tak je to v pohodě. Pokud zatím je celá ODS, pokud je zatím kterýkoliv, kdokoliv jakékoliv triko bude nosit, tak pokud kdokoliv úmyslně někoho okradl, tak samozřejmě má být vyšetřován a souzen. Děkuji mnohokrát, dámy.